vítám vás na České národní expozici. Moc mě těší, že strojírenský veletrh může i nadále rozvíjet jednu z nejvýznamnějších akcí v tomto oboru, nejen u nás, ale i v mezinárodním měřítku. Stojíme před Českou národní expozicí, kde letos chceme odstartovat příběh, který tvoří dva důležité a vzájemně propojené dokumenty. Jde o novou českou exportní strategii a připravovanou hospodářskou strategii. Otevíráme českým firmám dveře k novým příležitostem na ukrajinském trhu. Společně s Veletrhy Brno se nám podařilo zorganizovat setkání s ukrajinskými partnery, zástupci regionů a měst. Ruská agrese způsobila, že velká část Ukrajinců přechází do zemí, které jsou pro ně bezpečnější, a tam patří Česká republika, a to je pro nás výhodou z toho důvodu, že získáváme pracovní sílu, včetně kvalifikované pracovní síly, a já jsem přesvědčen, že nám to jednak hospodářsky může velmi pomoci, a tou druhou věcí je, že tím pomáháme i Ukrajině. Všichni chceme sebevědomou, konkurenceschopnou republiku, proto ta naše spolupráce je tak důležitá. Mým cílem je budovat moderní český průmysl, který bude na státu závislý co nejméně, průmysl, který bude na jedné straně chráněn proti nepřiměřené veřejné podpoře v rámci Evropské unie i proti nekalé konkurenci ze zahraničí, ale nebude závislý na dotacích. Věřím, že se na tom shodneme a budeme ho společně budovat.